Příjemný, krásný, dobrý večer, dámy a pánové, milí posluchači. Máme pondělí 29. listopadu, něco kousek po 19. hodině na svobodném vysílači nebo na kanále Odyssey. Vás zdraví Vítek. Občanská iniciativa Nesahejte nám na děti vznikla v lednu 2021. Od té doby se situace ve školách značně vyostřila a proto jsou podobné organizace potřebné více než kdy jindy. Co vedlo iniciátorku Ilonu Šulcovou k prozíravému založení projektu? Jak je možné získat informace a bránit své děti? Pokud vás někdo musí přesvědčovat, napomínat, tlačit, lhát, lákat na pobídky, nutit, zastrašovat, odhalovat, obviňovat, vyhrožovat, trestat a kriminalizovat, pokud je toto všechno považováno za nezbytné k získání vašeho souhlasu, můžete si být naprosto jistí, že to, co se propaguje, není pro vaše dobro. Ian Watson, britský spisovatel science fiction. A já už tady vítám Ilonu Šulcovou, zakladatelku občanské iniciativy Nesahejte nám na děti. Ilono, vítejte, hezký večer. A samozřejmě i pro vás hezký večer a hlavně pro vaše posluchače. Vy jste vznikli v lednu 2021. Bylo založení iniciativy zpočátku jenom doménou několika nadšenců? A nebo se sešlo spontánně mnoho lidí, kteří začali volat po takové podobné platformě? No, popravdě řečeno, ta celá iniciativa je vlastně moje miminko, protože já jsem vlastně celou tu velkou myšlenku nesla v sobě asi celou dobu od toho dubna, kdy to začalo v tom loňském roce, ale pořád jsem se k ní jakoby nemohla probojovat. Já jsem se domnívala, že se k někomu připojím. Jsem se domnívala, že to přece musí všichni vidět, že když to vím já, že to musí vědět všichni a že určitě tady budou ať už zpěváci, politici, prostě někdo, kdo ví, že prostě nastal obrovský zlom v lidstvu a hlavně teda v České republice, že tady určitě tady budou nějací velcí, kteří prostě budou před námi. A když jsem teda objezdila všechny ty demošky a zjistila, že vlastně to vůbec k ničemu nevede, že opravdu teda nějakým způsobem tady je velký hlad po informacích a že rodiče, kteří mají doma děti a nechtějí je dát do roušek, pak později teda samozřejmě do testů a pak jsem věděla, že přijdou vakcíny, což se teď ukázalo, tak jsem napsala s kamarády tady v Turnově, byli to shodou okolností samý chlapy, takže si od té doby říkáme Granátová sedma, fotbalisti, hokejisti, karatisti, takže fakt kluci takže jako sportovci a vadilo jim na podzim, že jsou děti rouškované v tom sportovním odvětví, takže to vzniklo spíš jako volnočasová iniciativa. Ale pak jsme napsali petici, kde vlastně byly všechny čtyři směry, takže tam byla iniciativa v tom smyslu, aby se ve školách zachránili i učitelé, kteří to myslí s námi dobře nebo s dětmi, aby teda samozřejmě i ty volnočasovky měly trenéry a ty trenéři mohli být s nimi. Takže více mě ta iniciativa vznikla nejprve jako petice, takže to byla petice Nesahejte nám na děti, a pak jsme vlastně teprve udělali facebookové skupiny, to pak bude možná mít i svůj příběh, protože tam jsme o spoustu rodičů přišli díky ambicioznosti jednoho z tatínků, který se nám staral o naše jednu z těch facebookových skupin. Ale tomu se potom ještě dostaneme, Jonko, abych vás nepřerušoval, nezdržoval. Vy jste vznikli tedy na půdorysu absence informací, tak. Na půdorysu hladu nebo vákua, které vzniklo z pohledu tedy hladu po informací. Jak jste se potom následně rozrostli v rámci koordinátorů a členů iniciativy v různých krajích za ten necelý rok? Máte pocit, že se v maximální míře naplňuje to, v co jste na začátku doufali, čili sdružovat nesouhlasící a nespokojené rodiče s rouškováním, testováním, očkováním dětí i na půdorysu té informační platformy, kterou vlastně radíte těm rodičům, kteří nejsou spokojení s tímto stavem? No, zase musím říct, že vlastně to je má dvě roviny. Ta první byla ta, co přesně říkáte. To znamená, ten start byl pro mě neskutečně nabíjející, protože během krátké chvíle, během toho ledna, nám naskákalo do těch našich různých, ať už tady beru weby, které vznikly, protože vznikl web www.nesahejte nám na děti, a tam jsme vlastně udělali takovou nadčasovou záležitost, kde si rodiče mohli vyplnit dotazník s e-mailem a vlastně přes ty e-mail my jsme se dozvěděli, že tady s tím souhlasí, že je budeme kontaktovat a my jsme v podstatě pozbírali všechny ty rodiče v těch jednotlivých městech díky té excelovské tabulce, která propojila jednotlivá města, jednotlivé školy a ty rodiče v podstatě teda měli možnost nebýt na to sami. To znamená, tam byla taková úplně ta první velká myšlenka v podstatě spojit se a v tom daném místě, tak jak to bohužel do dneška třeba zažívají mnozí rodiče, že si přijdou, že na ty školy jsou jediní, tak ta doba toho leden, únor, březen měla neskutečný náboj a opravdu ty rodiče spolupracovali, ptali se prostě, jak mají za těma ředitelema jít, co mají říkat,
My jsme taky v té době moc toho nevěděli, jsme hledali, právníky jsme kontaktovali, ti samozřejmě také nebyli, takže jsme museli hledat sami. No a pak se to vlastně rozrostlo do těch koordinátorů a vždycky jsme jako v každém městě se pokusili o toho, řekněme, nejvíc mluvícího rodiče, jestli by nebyl tak hodný a nepomohl těm ostatním, protože my už jsme to pak nezvládali, pak už prostě nešlo koordinovat vlastně celou republiku. Udělali se koordinátoři, ti pak měli svoje samostatné pravidelné úterní vysílání, tam jsme jim vždycky řekli, co je nového, co jsme našli, jaké metodické materiály jsme pro rodiče připravili. Například, že tam bylo přesně napsáno, když udělá ředitel to, tak vy udělejte to. Když ten ředitel bude spolupracovat, tak se nesnažte jít dál, ale řešte to takto. Takže opravdu metodika od prostě prvního krůčku až teda případnému trestnímu oznámení. No a jenže pak se to nějak začalo komplikovat tím, že začali politici tyto osoby vyzobávat přes ten Facebook a já se tak trošku jakoby i obávala, že to nastane a ono se to prostě stalo. Vlastně nám víceméně ti koordinátoři skončili na kandidátkách jednotlivých stran, protože samozřejmě po nich sáhnuli, byli vidět, byli slyšet a do dneška vlastně jsou někteří úplně ztraceni, už jsme je vůbec neaktivovali, protože jsou tak zafrustrovaní, že jim to nevyšlo, že v podstatě se cítí podvedení a vlastně nám už jako nepracují. Ale zase na druhou stranu některé to naopak nakoplo a vlastně teď ten poslední měsíc bych řekla, že máme renesanci a že vlastně ta iniciativa teď nabrala skutečných rozměrů a máme za sebou, já bych řekla, přes tisíce zachráněných dětí. Takže mám z toho neskutečnou radost a vidím, že ta práce prostě má smysl a je to prostě nádherná věc. No, takže doufejme, že ta renesance vám vydrží do příštích komunálních voleb příští rok na podzim 2022, aby se neopakovalo v podstatě to deja vu, které provázelo letošní parlamentní volby do dolní komory sněmovny parlamentu České republiky. Nicméně my se ještě, milí posluchači, omlouváme za zhoršené technické podmínky a přenosovou kvalitu. Pokud chcete, milí posluchači, slyšet zbytek tohoto pořadu, který samozřejmě obsahuje velmi zajímavé podstatné informace, které by samozřejmě na YouTube byly cenzurované, protože YouTube nám smazal dosud 3 videa. A pokud chcete tedy slyšet zbytek tohoto pořadu na necenzurované a svobodné platformě, prosíme, zaregistrujte se na kanál Odyssey, jehož odkaz máte tady na YouTube v popise pořadu. Když si jdete dolů, tak tam máte popis pořadu a tam je odkaz na kanál, na kterém přímo zvolte 2 tlačítka. Tlačítko sledovat, respektive follow, může to být v angličtině, češtině nebo slovenštině, ale také zvolte tlačítko zapnout oznámení, respektive turn on notifications. Je to druhé tlačítko, které vás samozřejmě upozorní na pořady, na prohlížeči, na nové pořady, které na tomto kanálu budeme postupně publikovat. Takže prosíme, neváhejte, YouTube je zcela zabitý a nebude tady už nic. Postupně tam migrují všechny platformy, všechny alternativní svobodné necenzurované platformy, takže prosím, připojte se k nám, ke všem kanálům a ke všem uživatelům, kteří už před vámi utekli na Odyssey. Přejděte se k nám také. Budeme velmi rádi a budeme se na vás těšit na Odyssey. Hezký den.